pátek 16. září pořádal Fokus Vysočina v Hlinsku třetí ročník festivalu Na vlastní duši. Tato akce se uskutečňuje v rámci týdnu pro duševní zdraví, kdy letošním tématem byl sport a pohyb. Téma si vzala organizace za své a uspořádala fotbalový turnaj, ve které mezi sebou změřili síly studenti místních škol a lidé se zkušeností s duševním onemocněním. V nové sportovní hale při základní škole Reslova se uskutečnil fotbalový turnaj, kterého se zúčastnilo 7 týmů. Kromě 3 týmů z místních základních škol Smetanova, Reslova a Ležáků a 2 týmů z gymnázia Karla Václava Raise dorazil i tým Charity Moravská Třebová a také tým Highlanderů z Fokusu. První místo pro sebe ukořistili kluci ze základní školy Smetanova. Ti si pro vítězství došli přes penalty s týmem základní školy Reslova. Všichni účastníci získali keramické poháry z keramického provozu sociálního podniku FOVY a také perníkové medaile, které upekla cukrárna Čistá duše z Hlinska. Také na ně čekaly další ceny. Hráčům přišli fandit i spolužáci z místních škol, takže o fotbalovou atmosféru nebyla nouze. Nejen pro účastníky, ale také pro fanoušky bylo připraveno hned několik workshopů. Měli možnost seznámit se nejen s prací pořádající organizace, která pomáhá lidem s duševním onemocněním žít život podle jejich představ, ale také s tematikou duševního zdraví obecně. V psychomatu na budku si vyzkoušeli, jaké to je, když vidí a slyší to, co ostatní ne, zamysleli se nad tím, co jí přináší sport a případně co jim brání se zdravě hýbat, zahráli si logické hry, namalovali si mandaly a vytvořili si svoji pozitivní placku. A samozřejmě nechybělo ani občerstvení. Na akci se rovněž podíleli dobrovolníci, kterým patří dík zejména za přípravu místa a podíl na vedení workshopů, říká Kristýna Kinclová, koordinátorka dobrovolnického centra Fokusu. Nad festivalem převzal záštitu radní Pardubického kraje Pavel Šotola a finančně ji podpořili Pardubický kraj, město Hlinsko, jednota spotřební družstvo a další místní sponzoři přispěli materiálně. Na hladkém průběhu se podíleli kromě dobrovolníků dobrovolnického centra Fokusu také uživatelé této služby. Poděkování patří i městskému sportovišti Hlinsko a místním základním školám a gymnáziu Karla Václava Raise za aktivní účast. O akci byl velký zájem a zdá se, že odstartovala novou tradici v oblasti osvěty duševního zdraví na Hlinecku, řekla vedoucí střediska Fokusu Vysočina v Hlinsku Jana Horinová.